divočině prožil dobrodružství. Jak daleko to ještě je? To se dovíme, až tam budeme. Jaké si málo kdo dovede představit. Velký milovník Erale Rose, ty bastard, a hollywoodská hvězda. Perfektní místo na smrt. Dej vědět příbuzný, protože domů pojedeš v urně. Dobrodruh Flynn. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.